jistě víte a jak jste si již nesčetněkrát mohli všimnout, tak Dopravní podnik se v médiích ohání bídnou finanční situací a vlastně vysvětluje tak neustále zvyšování ceny jízdného, které může být například pro sociálně slabší nebo pro seniory docela zásadní, ale jakmile jde o nějaké větší projekty, tak samozřejmě Dopravní podnik nemá problém do nich investovat spoustu peněz. Myslím si, že ty seznamovací vagony také nebude zadarmo, ale já jsem si teďka zrovna náhodou všiml absolutně zbytečných 2 výlezů ze stanice metra Chodov před vstupem C do obchodního centra Chodov. Tyto vchody jsou od sebe vzdálené všeho všude asi 20 metrů a jejich směrový rozdíl je ani ne, podle mě těch 20 stupňů. Takže posuďte sami, jestli opravdu je nutné zvyšovat jízdné kvůli takovýmto projektům a jestli by nebylo lepší jeden výlez, který je dle mého názoru i esteticky nějakým způsobem hezky zpracován, a potom místo těch zbytečných projektů například snížit cenu jízdného. Takže podívejte se na záběry zbytečných výlezů z metra.